kolik? To je asi nějakých 300 km. Ještě 300 km? Asi tak nějak. To si děláš dobrou prdě, já myslím, že už jenom 100 km. Tak když se vlákáš po cestě, tak co vám děláš? Děláš poměl 500? No, za jak dlouho, bo? Ty budeš říct, jako, že jsem měl pomalu, jo? No ne, bo, tam bylo 70, bo, tam nemůžeš jít, bo, 90, bo. Hej, tak se děláš prdě, nevím, ne, bo. Hej, tak ty vole, ty mi říkáš pomaličku, ty vole, 120 maximálně. Po dálnici, ne, vole, po bundesce, vole, že pojedeš, vole, jak vole babička, vole. Já jsem nejde jak babička, vole. Ty, to je smrt, že? Tohle v noci dělá frajera, vole. Sám by tolik nezajel, vole. Já už bych byl dávno na hranicích, vole. Dobrý, vole. Ty, smrt. Každé zatáčky si brzdí, jak debil.